zároveň to nepřijde a vůbec na pohodě, jako ministři. A já jako jedinou v tuhle chvíli na těsně trefil tu druhou clipping zónu, tohle vypadá velice dobře. Chapter vracák, ten bude rozhodující, Kuba Volana se snaží dostat na venek, teď tam ztrácí hodně rychlosti, teď bude mít velké problémy, teď bude mít velké problémy, jestli se nepodaří aspoň pomocí ruční brzy dostat na venek. Se svojí technikou. Doufejme, že ta stojka vydrží a i kdyby ne, tak se mu podaří třeba vyřešit ten problém do zítra do těch betlů. Určitě zaslouží poděkování od vás diváků, protože Kuba Volena třikrát měnil spojku. Dokážete si představit, že tohle to děláte jen tak, opravdu jeho tým